startovat může jeskyně Diana Vypiková, Valérie Kett, Tělovýchovná jednota Slavia Ptice a také výsledek této dvojice se bude započítávat do Středočeské letecké ligy v kategorii juniorů a připraví se Adela Švecová, Janek 3 a dále Zatino, Kalandro 1 a Tiger. Máme 14 účastníků rozeskakování. Česká jezdecká liga v kategorii junioři a v té se na třetím místě umístila jezdkyně Lucie Škarková, Tinkoff Persia, Sky Moudrý.
Dietrichová, kapitol 1, tělovýchovná jednota Slavia Ptice. Vítězkou tohoto kola České judické lize kategorii juniorů se stala jistině Izabela Drbalová, Green Stáj Václav Kolín. Říkal jsem, že Středočeská judická liga se stává devátým kolem a desátým finálem. Judické závody Stará Boleslav jsou šestá v pořadí, ještě jezdci Čichový Heroutice, Zdukovice, Hořovice a v finále, jak jsem říkal, při memoriálu pana Václava Bláče v Kolíně. A já požádám Izabelu Drbalovou o předvedení koní v šestém kole. Something strange in me.